Čau lidi, vítá vás Sixty a dneska tady máme první LP video, které vám ukážu na mém novém kanálu a bude to Minecraft Survival, který vám právě teď ukážu. Takže tady se můžete podívat a vidíte tady strom, tady vidíte hlínu, tady vidíte taky strom. A tady jsou bažiny. A tady vidíte cobblestone a lávu a obsidian. A tak dále. Takže nejdřív tady takhle hezky kopneme do dřeva. Hop. Hop. Šup. Máme první dvě věci. 3. Tohle bude taková menší ukázka, nebo jak byste měli hrát asi tak nějak správně survival, jak přežít noc, to je základ. To je pro mě vždycky to nejdůležitější, přežít noc. Takže tady máme dřevo, uděláme si tyčky, crafting table. Tak, teď máme crafting table. Tady se ho takhle postavíme. Tady si uděláme dřevěný krumpáč, vykopnu si nějaký cobblestone. Hop. Tady to rozkutáme. Tohle asi hodně lidí umí, ale já bych vám to chtěl předvíst. Vlastně to bude taková série videí. Aha, tak tohle vám asi moc neukážu. Ale vypadneme tady z toho hnusného biomu bažinovýho, ten se mi fakt nelíbí. Sorry, kdyby byly menší lagy, nějak mi teďka nefachá. Musím to ještě ať se mi to načte a rozšlape. No, to je nějaký zpomalený dneska. Počkat, zkusíme to nějak poupravit, sorry teda. Dáme si to na tyny. Hrát na tyny jako bezděláci. No ale on to nějak moc nepomáhá. Co to je? Ježišmarja, co to hraju? Je tohle vůbec Minecraft? Hrajeme vůbec Minecraft? Protože... Co to tam psalo? A já to nevidím. Proč mi to něco píše v survival, sakra? Co to je? Tady jsou úplně nějaký jiný kitky. Omega, se to hraju. Já mám nějaký jiný Minecraft asi. To je zase New Dungeon at X. Teď mám fakt lagy, já nevím proč vůbec. Ještě to nějak poopravíme, něco tady vypneme. To už nejde. No jak se mi načítá ta mapa, hele prase. Prase. No nic, teď mám lagy, takže... Tady jsou nějaký dungeony, nebo já to nechápu. OMG, co to je? To je nějaký nový Minecraft, nebo co? Nebo jsem blázen? Tak řekněte mi to co nejdřív. Great Woodlock. OMG. Tak za to... Ježišmarja, co to je? Pardon. Co je to? Zabláznivou mapu. Já myslím, že hraju Minecraft. On to vypadá jako Flatcraft. Tak tohle je docela fail.
New Swankin. X. Hej, to bych si musel někam podkopat. Ale cobblestone. Tak si to hezky vykopeme. Hop. Tady si dáme tak crafting table. Hop. Hop, děláme si meč, aby jsme přežili proti invazi zombí. Tady si děláme ještě tyčky. Hop. Pak máme krumpáč. Nevím teda, co tady v tom prvním díle všechno stínem, ale zatím jediné, co bychom mohli, by bylo zkusit najít ovce. Nevím, jestli si postavím nějaký provizorní barák, nebo to bude až v příštím díle. Ale děláme si teda, máme tady nástroje, zatím máme meč a krumpáč. Hele, pejsek. Ten je hezký, nebo vlk. Hele, seedy. A budeme sbírat seedy, aby jsme si mohli udělat farmu na chleba. Chleba. Já mám rád chleba. Taky máte rádi chleba. Jestli máte rádi chleba, tak to napište do komentáře. O, ovečka! A teď bude být lagy, já ji nezabiju. Nevím, proč je mám, omlouvám se, prostě nedá se nic dělat. Mně to normálně jede tak na 30 fps, to natáčení minimálně teda. Ale teď fakt nevím, prostě úplně... Je to nějaký úplně z divočelý země. Tady nic nemáme. Ježiš, proč jsou tady modrý stromy? OMG, co to sakra je? Tak to já ani absolutně nevím. Já jsem dal normálně, že hraju survival. Založil jsem si úplně nový svět. A začal jsem hrát jako tohle. Prostě. Nějaký enchantěný dřevo, nebo? Ty kytky tady, co tu je, sakra? Tady ty stromy megální. Dřevo, jenom taková menší rada, dřevo na začátku si určitě nazbírejte, protože dřevo se vám bude hodit na všechno. Můžete si z toho postavit barák, budete to potřebovat na crafting table, budete to potřebovat na čestky, budete to potřebovat na zbraně a tak dále a tak dále. Tady se ještě asi nabereme nějaký sklo, ale to nevím, jestli využijem v tomto díle. Tady jsme si vzali nějaký... Asi začíná noc. Začíná noc. Držu. A co to máme? Flex seed. Tak tady jsou i nějaký flex seed. Absolutně nevím, co to je. Buď už je nový Minecraft a na který jsem si nedával ani update. A nebo už mám asi halucinace a ještě možná spím, takže kdybych ještě spal, tak se nedivte. No, takže já jsem z toho úplně navětný. Žádný seedy, co to je? To je nějaký nový dřevo. Já už to nechám. Hele, ovce, jo, jedna ovce a další ovce. Budeme mít postel, lidi, budeme mít postel a přežijeme noc, což je základ našeho úspěchu. Hele, a další ovce, a ta je hnědá, a ta je hezká, tu zabijem. Je, ona nám nedal, to se vidí. Sorry, nedal, musel jsem to říct.
a houby a kravičky, kravičky. Ježišmarja, tam je kraviček. A ovešky, Shaun the Sheep. Tak, jdeme si rychle vykraftit postel. A já vám, tohle bude asi stačit pro naše první LP na novém channelu. Počkat, co jsem to chtěl, postel. Ano, a máme postel, což znamená, že asi splní sleep until dawn. Reset spawn, yes. A můžete mi říct, co to hraje? To nechápu, tohle. Co to jako je, sakra? No tak nevadí. Takže tohle bude asi, já to zkusím dokoumat, co to vůbec hraju za Minecraft a proč to hraju a tak dále. Takže pro dnešní první LP Let's Play z Minecraftu to bude asi stačit. Já bych vás strašně musel poprosit, jestli byste mohli lajknout to video. Klidně ho i někde sdílet se svýma kámošema a hlavně, jestli byste mi mohli dát odběr, protože rozjíždím to nový a chtěl bych prostě, když mi budete dávat ty odběry a budete mi psát třeba, že se vám takovýhle různý série, co vám budu natáčet, co vám budou líbit, tak já jako budu prostě vidět, že ty odběratele, který mám, jsou jako zasloužený a budu pro vás točit další a další videa a když si něco napíšete, tak bych to zahrál, natočil, nebo prostě co byste chtěli. Takže sdílejte, lajkujte, odebírejte a tohle bude asi všechno. Takže jak jsem řekl, ahojtě prostě.